Strana 33, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte obsah mnoho úhelníků, využijte centimetrovou tečkovou síť. Takže máme využít centimetrovou tečkovou síť, takže já se přesvědčím, že ty tečky opravdu jsou centimetr od sebe. Mhm. Takže ten malý čtvereček, ano, třeba tenhle, ten je jeden centimetr čtverečný. Tak, tohle to 2 cm, 2 cm, 2, 2, 2, 2, čili jedná se o čtverec, obsah čtverce. Když vynásobíme sousední strany, v našem případě S rovná se 2 cm 2 cm, S rovná se 2 x 2, 4, 4 cm čtverečné. Tady každý ten čtvereček je 1 cm čtverečný. Tak, a teďka... Úloha B, mm -hmm. jo, to je vlastně tenhle ten čtverec rozpůlený pomocí úhlo příčky. Takže to je ten čtverec A krát A, ale potom celé vydělené dvěma. Takže jak to vypočítáme? 2 cm krát 2 cm, to už jsme, protože tady to je stejné, to už jsme vypočítali, ale stejně si to tady radši do té závorky napíšu, aby jsme věděli, jak jsme na to přišli. A potom nakonec to vidělíme dvěma, protože to jsou dva stejné trojuhelníky, jeden druhý. Takže to je 4 cm čtverečné děleno dvěma, čili obsah tohoto trojuhelníku jsou dva centimetry čtverečné. Podíváme se na řešení. Tak ano, tady jo a máme to tady u toho B, Ano, vynásobili a potom vydělili. Trošku tady v řešení je to trošku jinak zapsané, ale my to máme taky hezky. Tak Cčko. Mhm. Tady asi bychom měli vycházet z tohohle toho, já to tady takhle dokreslím jo, vidíte, z tohohle obdelníku, takže co? My s, a potom ho rozpůlíme pomocí úhlopříčky. Čili je to zase obsah obdelníku. Když vynásobím sousední strany a ty jsou různě dlouhé a vydělím to dvěma. Čili tady to jsou 3 cm, 3 cm krát. 2 cm a budu chtít jenom ten trojúhelník Jeden děleno dvěma, S rovná se 6 cm čtverečných děleno dvěma. Takže tady obsah tohohle trojúhelníku jsou 3 cm čtverečné. Tak, to jsem zvědavý na řešení, ale D. -čko. No. tak, když na to tak koukám, tak já si to asi budu muset rozdělit na dva obsahy. Na tenhle obsah, což bude obsah obdelníků. 3 x 2 a potom na obsah tohodle obdelníku, ze kterého si vememe jenom polovinu. Takže tady to bude s2 děleno dvěma. Čili, co je tady S1? S1 je, když vynásobím sousední strany. A k tomu, co je S2? Vynásobím sousední strany a ještě to vydělím dvěma, protože chci jenom tohleto. Tak, teď to tam všechno doplníme. Tady to je. Já už napíšu zrovna výsledek. 3x2 je 6, 6 cm čtverečných. A tady 1x2. Takže to jsou 2 cm čtverečné, no to je jasný. A teďka jenom polovinu je děleno 2, 1 cm čtverečný. Takže ten, a já to progumuju, tak, abych ho viděl, Tenhle ten mnohoúhelník, tady z té části 6 a tady odtud jeden, 7 cm2. Teď jsem si zvědavý na to řešení, jak to tam bude. Tak tohle to máme jasný. 6 cm2 děláme. No a tady to je, to je jeden obsah a tady to je ten druhý obsah a potom ty dva obsahy dohromady. Bezva. No tak jsme to zvládli. No takhle náročný obsah takového mnoho úhelníků. No když si to dáme na tečkovanou síť, pomůžeme si těmi obdelníky, no tak to krásně zvládneme.